Hele, od Irvánka to je bomba. Já si jdu po kamerech. Hlavně tu motorku neřídím. No. Když se rozjet? Já jsem se vám spadnu dolů. Má držka. Ty vole, já mafil jak svině v půlce kopce úplně naprosně. Jo? Ty vole, mě boje docela. Jak to má divný zvuk, ty vole? Hlavně to nechytne, ty vole. Ty vole, teďka to hrabalo furt? Vládičko. Jsem si říkal, jestli mě nepřehodil drapák. Tam zařvalo nějaký 3 kilo. Tyba, ten převod je úplně pecka, líbí se mi tak svině. Ty koleje jsou vole strašný. Mildo, jedem! 5, 2, 5, jede! Drapák od Irvánka. Máme rádi kluzký šutry. Kurva. Já to nahoru jet nechci. Ale tam se nedostaneme, ty vole. To je v píči s ním. No, tady ještě potahá. Máme to borůvčí. Není vidět, co v tom je. Tady je hrbol, díry v tom jsou, ty vole. Se člověk zapíchne, ani neví jak. Já tě nikde nebudu tahat, dětku, vole. Já. Milda se válí. To prdele. Jo, no. A už si nás zase točejí všichni. Banzaj! Ty vole, hledám cestu. A to je bomba, nikdo tě nemrdá? No to jo, no. Dělá! Ujebal. A já tam si přestám takovou litl, ty vole. Říkám, kurva, vidím zadní kolo. Taková hlavička, vole. Protože já jsem jí držel a on... Se to obalí to přední kolo do piče, vole, to nemám drapák z toho vůbec. No, drapák, hodně mám, že je drapák, hodně. Druhou mízu nebo stalo? Já jo, já jsem se rozjezdil konečně. Zaplotit nebo i plotit? Tak už nevím. Vole, pak nemáš kam, to není jak u nás, no? Jdeme po cestě, no? No? Dosiluje ještě dělá pičoviny. Ty vole. Dragon Ball! To už je to, no? Je pak je motokrosa Fláďa. Ale vy si myslíte, že jsme v Benátkách, ne? Jo, to jsou ty mokrý klacky, jo, to je v píči, jo. Já se jim vyhejbám jak čert kříži, jo. Dragon Ball! Že zrovna jde taky zkusit naspat víc? Ne, tady musí, na kraj. Já tam nevidím teda. Tady na kraj musí. Ale právě splásla, Peťo, víš? Stahuj. Šanom, vole. Tam jeli. Kde jste? Tady dole. Jo, dobrý. Ne, já jsem ztratil kolej. Ty jsi to rozjel, člověče. Tak je vždycky jedu a... Víš, jaký bohle. Why are you running? Why are you running? Zatím to drží. To je dobrý výjezd. Jo. Ty píšťavo. Ale možná si to vyzkoušíme nahoru, jak tak koukám. Ty píčo. Zas Láďa? Já počkám, vole, kdyby mě spadla motorka, tě nezabije. Nic, já si jdu pěšky asi. To bude asi lepší pěšky, no. Kurva, to je strnání do piči. Dragon Ball! Skurča! Tak co, jede někdo?
Dragonborn. Tyjo, jak se to rozjede, tak je to prdeli. Koukej na Mildu. Nekecej. No, uvidíme, no. No, God, please, no! Nebude, viď? Jo. Přesně. To nahoru se už nezrostanem, to je jasné. Tak zase je dobrý, že Leonida syn bude mít motorky na zahání. Ne, to nedám, ale já to ani nevlezu, ty vole. Ty pičo, ale jako nad tím hrbem nahoru by to byl krásný výjezd, víte to dlouhý? To jsem měl strach. Motorka spadla? Hodil salto a křič. On kameru na tom, vole. Tak znova. Nespadne motorka, nezabij ho dole. Piče, vole. Kurva, to je strany. Pojďte sem! Potom! Zadkem dolů, ať si dám řidítka, víš na to. Předkem čupka. Já nemůžu zabírat na nohu, tyvo, mám nějaký koleno. Koleno? Hmm? Tak pusť, já to stáno. What is that? What the fuck is that? Jeď přes řeku. Oba je uchcaná, vole. Kde je to? Taky drž. Drž motorku. Podrží, počkej. Dobrý. Kurva, to je s váma zase vejle do piče. Hoši, já jsme v prdeli. Snad nás uslyšej. Jsi v píči, víš? Já jsem si tam hned teď. Teď pojedeme po cestě, tak se vydejcháme. Koleno. No. A je v hajzlu, nebo? Já jsem dobrý, jenom natáhli. Jo? Že to někam povede? Hele, nevím, jestli tadle, ale některá z tělech, jo? Jede tam dolů a ty poutí. Tobě se tohle nelíbí? A to jsme dojeli na jednou, na poprvý. Ale my jsme jeli ze zora dolů. To nevadí. Vem ho za přední kolo. Nehrabej. Pomalu. Ty vole, já už nemůžu. Nehrabej, pomalu musíš. Pomalu. Tak co, dobré, ne, kurva? Konečně enduro. Tři. Píči, vole. Nahoru! Blbě, no. Musíš víc sem. A už se nerozjedu. Zastavíš a končíš. Tu mlhu je to pecka. To je v píči. Jo, bude starter, anebo nejde.
To to vrátil, víš? Aspoň trošku. Volejně ruce, ale už ale z toho. To mě bavilo. Ty píčo, vole. Ale nechtěl bych si na těch šutrek rozbít hubu. Jedeš, Mildo? Už zas pojede. Ty vole, tady hochu nevím, jestli to dáme. Tady už to začíná být docela peklo. No piči. Kurva. Možná to můžem zkusit ještě tamtou. Dobrý, já jedu s kratkou. No nejedem, vole. Asi ne. Tady jsou liny. Jo no, tady je dobrý zázemí. Jo. Nedělám něco. Teď něco udělal, že tam nemluví. To je konec, jo? Jo. Dragon Ball. Já už jsem nažraný od toho vašeho přidávání. Dobrý moča. Jo. Dokud ta motorka pojede, tak dostane. Ajo! Kurva. A mu to vracím, víš, on mi to udělal tamhle. A se naučí, kuk, ty niště. Hele, zbrdáme ho někdy na prase, jak bude bahno, jeden před něj a normálně ho vykoupem. Ne. Je to byl gejzer jak pičo. A teď já se tam otáčím a to udělal na schvál ten zmrt. Jedem. Láďa už nemůže. Láďa už nemůže. A já se postavím trošku jinak, protože mi zmetek ho hodí. Na to, že neměl hlavu, tak jel kudlu docela, co? Ale bliká, co? Jo. Viděl jsi tohohle trandiáka plnýho trávy? Jo, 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 jo. To bylo dobrý, jo. Ty jíčí nějak, ty jsi to nepoznal? A jsi to byl loupežník fousatej a manka to byla jeho manželka. Jedem, ne? Jo, spliká to. A kdo si tam ustane? Počkej, Peťa, Peťa. Ty nemáš benzín? Šup, jedem, točím. Dělej. To dáš ještě jednou. Mohlo být prdel, a já věřím tomu. Že on by se v zápalu boje vykoupal. A teď tam půjdu já, vole. Kluci Pindio, když si můžete porovnávat něčem jiným. Já jsem jí držel, vole, mě to lítalo. Máš to prázdný, vole.
Zásvět. Proto to tak hezky bere. Tady jsou nějaké koně. Jo, no, říkal, no. Jo, abys to pak nechal. Hele, dolů a tam můžem? Tam nejsou koně, tam. Jo, dobrý. Jdeme? Třeba budu bolj střílet jednou. A ty budeš super. Karašo. Super. Balej. Balej. Pedro. Dovidenia.